Takže ahoj lidi, zde u dalšího videjka a dneska si tady vyzvednem odměnu z Trophy Roadu a taky dvě odměny z Bravl Passu a taky tu máme hlavní věc, která je ve free shopu a to je Megabox Daryl. Ale hlavního Daryla ještě nemám, tak se tam budu mít toho Megabox Daryla a doufám, že i ten pin. Takže tady jsem si otevřel teď kontem Bravl Box, ale tam samozřejmě nic nepadlo, protože to Bravl Box. A teď si ještě tady jdeme otevřít Bravl Box a Big Box, tak tady asi nic nebude, ale doufám, že se mi zvýší šance aspoň trošku, ale to je jedno. A pojďme na ten free shop. Yes, máme ho tam, yes. Možná si otevřeme na konci videa i tady ty česky, ale uvidíme, třeba ne, třeba jo. Takže free double tokeny, tak a jdeme na to. Teď tu bude určitě ten free Daryl, jakoby normální, bez skinu, prostě tak, tenhle ten. A teďkon Megabox Daryl, yes! A teďkon no, ještě tam bude ten pin, yes, ano, je tady. Tak to si taky vybereme. A to je asi zatím shop všechno a jak podle názvu víte, tak jdeme pushovat Megabox Daryla na 15. rank.
don't wanna face myself. I don't wanna face myself. Whoa, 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 yeah. I'm a moving target. I never finish what I've started. Kinda makes me wish I never started. I'm a moving target. But if I stop moving, then I'll have to face myself. I don't wanna face myself. Myself. I don't wanna face myself. No, I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. I don't wanna face myself. Love it brings color. Tak a teď lidi, tady ta challenge, která taky byla v popisu videa, a to, že jdeme do Edit Controls, prohodíme se to tady, budeme hrát jako levák a jdeme na to. Lidi, doufám, že jsem tam udělal tu challenge, protože jsem dal jeden rank, což je 40 trofejí. Trvalo mi to přes půl hodiny, takže jsem si to splnil, jako fakt jsem měl už jako nervy. Málo mi praskly. A jdeme teda už dělat ten 15. rank a pušnu i ten megabox za ty star pointy. Girl, get in position. Girl, get in position. Get in position if you're ready for love. Whoa, whoa, whoa. If you're ready for love. Neva, prohráváme 1-0, to se dá ještě otočit na 2-0. Pojďme, to dáme, to dáme, to dáme. Tak. Tak, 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 tady zabiju El Prima. Mám ultinu, běžím k bráně, vystřelím, nebo ne, když tam dojdu, to dojdu, yes, je to tam, 1-1. A pojďme, teďko dáme góla, dáme góla, dáme, yes, ultina, tak, yes, ultinu se tam přitáhnu a yes, již jako vyžral jsem, ale je to tam. Yes, mám to na 15. ranku, ten megabox Daryl, yes. Tak a teďkon... Sice už mimo videjko, ale pušnu teda pár starpointů, aby jsme si otevřeli ten megabox. A už tu máte to videjko, jak otvírám ten megabox. Takže lidi, už jsem to konečně pušnul, přesně mám 1500 starpointů a jdeme na ten megabox. Tak, kupuju, prosím, 6, yes, tak a... 10 battle pointů na Barleyho, 12 na Rozu, 26 na Poka, 31 na Daryla, 32 na Bula a yes, je tam Rico.
Yes. Konečně budu moc pušovat. Tak a můžete dát na tohle videjko like, případně si nemáte, můžete dát odběr a taky budu rád za sdílení. Taky se můžete připojit do mýho klubu Bobosáci, pokud tam teda nebude plno, což nevím, a já se s váma loučím a ahoj!